Čus a zašvrýká a dneska tady máme další videjku z vodního světa s Maky. Čusík. Maky tady dneska má nějakou zajímavou vtipnou náladu, protože dělá samý hlubosti. No, všimněte si těho lidi, krásně jsme to tady rozšířili, viď, Maky. Ano, ano. Teda takhle, já jsem to rozšířil, viď, Maky. Jo, konečně. Teda Maky to potom jako ve finále upravila právě ty stromy, aby vypadaly právě takhle, aby ty zvířata pod tím mohly hezky chodit. A zároveň tady vidíte tohleto, to jsem teďko vlastně před chviličkou dostavil, to je na želvy, protože potřebujeme právě ty vlastně jejich krunýře, nebo prostě musíme si vytvořit dneska samozřejmě tu helmu do vody, aby jsme ještě třeba v příštím dalším díle mohli konečně jít na nějaký to objevování právě všeho možného, co tady můžeme jako ještě venku jako najít, já jsem to hodně zvědavý. A jinak Maky, ty tam budeš s nima, nebo? Ne. Krávy jsou položený a prasata zase nemůžu. A krávy v pohodě, jo? Jo. Tak krávy v pohodě, je problém, prasata ne. V čem je problém, že ty prasata nechtějí? Nevím. To trošku mě přijde zvláštní. Oh, kráva! Kráva? Počkej, ty jsi to sebrala? Co? Ten bejt. Jo, sorry. Jo. Zkus to dát třeba ještě někam sem, ne, nebo... Ne, na to máš, vidíš, co ti to napíše. Čau, krávo! Nejde to, to je divný. Kravička, ale taková černá. No taky mi přijde taková tmavá, možná to jenom hele, to světlám. Dal jsem to sem a teď to v pohodě. WTF. Možná, nevím jestli to bylo jako... Že asi fakt potřebuješ hodně bloků s nějakým směrem třeba. Je to možný, je to zvláštní, ale nicméně teda budeme mít dneska už konečně krávy, krávy teda už máme, teda... A počkej, máme potřebuje ještě druhou, spavne se ještě? Já nevím, předtím se spawnuly dvě slepice. Hmm. Tak když tak pak udělám no. ještě to, ještě jednou. Když tak to nechám na tobě, no, prostě budeš to muset asi jako vytvořit, no. Ne, ale hlavně já jsem rád, že i prasata budeme mít. A vlastně, my jsme se na to s Makinou dneska koukali, co bychom ještě jako by chtěli nějaký další zvířata. Mohli bychom udělat ovečky, viď? No, ty chceš furt ovečky, ale nevím, na co ti budou ovečky. Jako já bych je udělal, můžeš mi díky ovci se ti potom odemkne i pes. K čemu pes? Tak můžeš mít kámoše, prostě jako jsem to myslel. A jinak jako další zvířata na Aspos Extra jako nějak jako netankujou, takže spíš jako na co bychom se chtěli hlavně jako zaměřit. Co to sakra, Maky? No. Jo, já jsem si říkal, to je Guardian nějaký, on má nad sebou jako name tag, víš, já jsem viděl pod tím, říkám Maky, ne, ve vodě, no, bylo to divný. No, chtěli bychom dneska hlavně udělat teda ty želvy, protože ty jsou hlavně jako docela jako důležitý pro nás jako v tom dalším postupu, a pokud by se nám to teda podařilo, tak bychom rovnou mohli udělat i nějaký věci právě do toho Ocean Exploration, takže uvidíme ještě, kam se dneska dostaneme. Jsem na to fakt jako reálně zvědavý, uvidíme, co dneska jako dál bude. Takže pojďme asi se vrhnout rovnou na ten turtle bait, viď, Maky? Aby jsme to jako osi měli. A, já jo dělám teda ještě jednu ty krávy. Jo, já potřebuji jedno vajíčko, čtyři ty mrkve a čtyři turtle eggy. Ty jsou dole, prej? To mi Maky ne, ty říkala jsou v Česce už. Ty už se přemístila, jo? Jo. Koukám, že ty dole ty baity, tak oni nám teďko vůbec nic jako neto. Neberou, protože my to tam vůbec nemáme nastavený teďko. Kde to jehlí na ostatní šutry? Ne, počkej, co by to dělalo v šutru, že jo? No. Ta čestka ještě nepojmenovaná. Jo, jo, vidím to, takže čtyři, klasický jedno vajíčko, a potřebuji ještě teda mrkev, kterou máme tady, koukněte, a to tady zároveň se nám to tady jaký víc trošku rozšířilo. Dělám, že já potřebuji ještě jednu mrkev, no, tak to je trošku jako problém, takže já si seberu tady tu mrkev a nazdar. Jsem ji prostě musel ukrást a máme tam jedno... Takže mi tam prostě kradeš. Jedno políčko je tam teď volné. Že se nestydíš. Ne, nestydím. Hele, turtle bait, hodím to tam, doufám, že se nám spavnou teda nějaký ty želvy. A jakože by se nám to když tak potom mohlo jako i rozmnožovat, jako uvidíme. Já jsem to tady právě chtěl nějak jako nadizajnovat, aby to vypadalo celkem jako hezky. Jo, máme tady vodu trošku, jsou tady jakýhle jako kopečky písečný, no uvidíme, hele. Hele, jediný, co mě asi jako tady nejvíc vytáčí v tomhle tom vlastně modu pod tou vodou. No. Takže vlastně i když máš tady jakoby asi dostatečně torček, tak furt je takový jako ponurý. Jo, to je, no, to je takový trošičku, no, no. Na prd, no, co si budem. Hele, mám problém, nejde to. Nikam? Ne, furt je to tak červený. Tak potřebuje asi hodně, hodně místa. Já právě ne, a jinak máš bílou i krávu, jo, prosím tě, hele. Oh,
kávo. Jako fakt reálně nevím, co teďko s tím, jestli možná víc světla, ne. Co chce želva, já nevím. Já nevím, taky musí spavnout do vody, ve vodě, já nevím. Ne. Já nevím, v čem je problém. Já jim přemýšlím, jaký je to mod excompressum, že bych se spíš jako podíval, jestli třeba nemají někde na Wikině napsáno, jaký jakoby to potřebuje věci, víš? Mm-hmm. No, zkusit to můžeš. No, radši se na to asi mrknu, protože takhle bychom to tady zkoušeli do Aleluja a já fakt jako nevím, co přesně třeba ta želva prostě chce. Hele, ještě mě teďko napadla jedna věc, a to konkrétně to, že to byla věc, kterou Maki vlastně nadhazovala už ještě předtím, než jsme začali jako natáčet. A to konkrétně to, že bychom mohli zkusit tam hodit jenom ty želví vajíčka. Protože si Maki myslí, že by se to mohlo spavnout, viď? Jo. Jako tam je nejdůležitější to, že vlastně ten Turtlebait evidentně musí mít vždycky nějakou určitou lokaci, ale jestli bude fungovat jako klasický želvý vajíčko, tak jako uvidíme, no, ale pojďme se to zkusit, ale skválně, já to dám třeba tady a stačí kolem toho chodit, nebo nevím, takhle tam dám ty 3, 4, okej. Tři, čtyři. Jakože čuč, máme tady 4 vajíčka, jo, v sobě, jo. Takhle to tady můžu jako naspavnovat, aby to tady bylo. Ale tamhle to dělá partikly, to vpravo. No to když to spavneš, tak to dělá partikly, vidíš? Nic. Ale tak uvidíš. Jako v tomhle tam je to fakt teďko těžký, jo? Jinak máže nědou krávu. V tom to... No, teď to říkám, že dělají partikly. Teďko prasklo. Tak ono je fakt jako možný, že máte ten klasický turtle egg. Bude fungovat. Bude stačit jenom takhle. No, naproti, nebo místo teda Turtlebaitu. Nebo... Tím pádem budeš tam muset dát víc torček. Víc by byla sranda. Už jsem si říkal, že by to fungovalo tam, a ne tady. No, dobrá, tak tady to takhle necháme, jako torčky. Musíš tam dát víc torček už okolo. Už nemám. Aha. Právě jakože, ale jako on jich tam je dost, jako podle mě by toho to mělo stačit úplně v pohodě. No oni potřebují jako hodně, že jo, to teplo a tak, ale tak jako zkusíme a uvidíme. Maximálně mi napadlo, že bych jim tam dal oheň, ale to nemáme zatím ještě, no. Že bych je zapálil. To mě tak vlastně teďko napadlo. Co takhle, kdybychom si udělali už konečně třeba ten právě portál do Nédru. Na, co potřebujeme, abychom udělali obsidian? No přece... Diamantový krumpáč, viď? No, takže jsme v řiti. No on dole, jak jsme byli u těch baněk, jak tam jsou ty ne, tak nebyl tam náhodou portál? Rozdělaný. No, a ono stačí přeseknout ty řetězy a spojí se ti, ne? Já právě nevím. No já taky ne, já jsem to nikdy neskoušela, ale myslím si, jako, že by to tak jako asi mělo jako teoreticky fungovat. Chápu. Jenom já se v rychlosti podívám, jak vytvořit diamant. Kliknu na ten diamond. Máme tady heavy síto. Jasně, pomocí, když bude mít diamond mesh, jenže jak chceš vytvořit diamond mesh, když to nemáš, jo? Když ani ten nemáš, ale pohodlo, tady potom potřebujeme netherite, emeraldovej mesh, takže to zatím taky nemůžem. No já teda vůbec třeba teďko nevím ani, jak jako to vytvořit, jako netherit, to jako těžko, emerald, jak můžeš vytvořit emerald? Nevím, jako, a teďko reálně, jako, jak vytvořit, taky koukám, z netherit meše, já vím, že tady právě byl nějaký quest, tady v tom dolepčky, kde to bylo, tady. Jako emerald máme dva. Já právě, tady na to koukám, Hele, když si vytvoříme kompas a začneme pomalu, ale jistě tady s touhletou jakoby map generátor a takhle, že vytvoříme si generátory na mapy a takhle, tak tady je potom jeden quest, Block of Emerald, že si máš, jo takhle, ty emeraldy totiž musíš nacházet, ty je ne, že by si jako vytvořila, ale ty je musíš najít. No a potom pomocí právě toho emeraldu ty si vytvoříš právě zase to síto, emeraldový ale už. A můžeš právě to sítovat a z toho už konečně můžeme dostat diamanty. Takže v tomhle tom by možná byla cesta. V tom případě, Maki, jdem si vytvořit kompas. Dobře, protože nevím jak to jinak udělat. Hele, takže potřebujeme molten iron. Takže ten úplně totálně žhavej iron. Takže Maki, poprosím tě.
Jestli ne. By si začala vytvářet podzem, pojď ke mně. Jak jako, že ne? Prostě ne. Pojď ke mně, já tě hezky tady to, jak to říct, zaúkoluju. Potřebuji, abys vytvářela furt neustále ten zelený sliz. Jo. Dobře, tak to potřebuju listí, ne? Teďko tam je dost, už stačí v tu chvíli podle mě jenom jakoby klikat, ale... Mám taky dost listí. Dobře, no tak máš dost listí. Teď? Stačí jenom prostě vyndávat ty bloky a furt neustále klikat tady na ten faucet. Ne. Pravý tlačítko vždycky. No? Já asi nemůžu mít něco v ruce, víš? No, takhle, přesně tak. Jinak, já teda dám dohromady ten Iron Ore Piece a vytvořím teda zase další ten, co to je, jak se to jmenuje, sakra? Si vždycky nemůžu zapamatovat. Jo, ten chunk, přesně. Tak, máme teda další chunk, máme v tohle tu chvíli dva ironové chunky, takže já bych tam teda vložil do toho rovnou ten iron, ať se to teda vypálí. Mm-hmm. A uvidíme, kolik se nám z toho vytvoří jako těch ingotů. Já si myslím, že se z toho vytvoří jeden ingot, vždycky z těch dvou chunků většinou bývá jeden ingot. Takže těžko říct, ale. A je škoda, že tam nemůžeme dávat ten iron ore piece, který nám vyleze pár z toho sítování. To je fakt celkem škoda, no. No, takhle uvidíme. Neříkej mi, že se to, ono se to předělalo na nějaký jiný. Ne, ono se to předělalo na nějaký invar. No to si děláš legraci. Dobře, jo, přesně tohoto jsem chtěl udělat, jako beze srandy. Potřebuji ten invar dát do hajzlu a dáme do hajzlu i ty ostatní. Já to vždycky jen vykopu, ano, a vrátím to zpátky. A teďko ti to tam přehodím, protože jelikož my tam máme spoustu různých jako jiných jako věcí, tak ono se ten iron automaticky prostě spojil s něčím, víš. Mhm. Takže celkem otrava, no. Takže uděláme to jednoduše. Dáme tam, ti to překliknu na clay a vypálíme ještě clay, nebo nech vytéct i clay. Zase duch tady, ježiš, to je hrozný. A nějak si teda dáme dohromady ten iron a vytvoříme si za chvilku asi kompas. OK, Maki, vypadá to, že asi už máme přichystáno. Mm-hmm. Takže prej mám teda dát jeden redstone právě tady na tohleto a tady se jaka to jenom přepnu právě na ten molten iron a zkusíme to teda vylejt, no tak uvidíme, co se teďko teda stane, jestli fakt se z toho stane ten kompas. Jo, hele, jak se to předělává? Ty tu nejseš vlastně, hele, vidíš toho? Hustý, to je divný. Máme kompas. Divný kompas dělat z týhle TT. Jako jo, no. Jinak teda ale nevím proč, ale nic se nám neodkliklo. Můžeš mi říct, proč? Jak to vědět? To je trošku jako divný. Neříkejme, že my musíme fakt jako jít postupně, že musíme nejdřív vytvořit nějaký tady ty věci a až potom třeba tady na ten kompas a takhle, jo. Nevím. Ty kráso, jen to ne, prosím. No, to by hodně zajímavý. Jinak, ještě si zároveň můžeme i tady vytvořit golem Samonera, což je evidentně teda nějaká pumpkina, a když budeme mít 4 ironové bloky, mm-hmm, tak si můžeme udělat golema. Summons an iron golem to help you fight. To bychom možná mohli. Nechceš mít svýho vlastního golema, který by tady s náma furt neustále chodil? Ani ne, teda upřímně. Ne jo. Mm-mm. To je celkem škoda. Protože by byla aspoň sranda, co si budem. No, ne, ale zatím ho teda jako tady spomenout nebudem, protože stejně to nemáme ten iron, potřebujeme to 4 nebo 3 bloky, jako 4 bloky, myslím, že tam bylo, no 4 bloky, což je hodně, ale docela rozběžíme spíš tady toho, že si furt nemusíme... Máme prasátko! Aha, já myslím, že řekneš, že máme konečně tu želvu. Je to nevím, jsem se ještě nepodívala. Co podívej? Ježišmarja, mě spadlo lízátko, ještě nemáme. Lízátko ne. Z pavouka. Jo, oni tam právě teďko jak je ten Halloween, tak automaticky, když někoho zabiješ, tak si z toho se ale by měl spadnout. Ale máme křuplí, hele, máme křuplí, 1, 2, 3, 4, 5, 6 vajíček za 7. Jo, tak ale už kousek, to už by mohlo být. Kdy nejsou prasklí, jinak jsou všechny. To už by fakt mohlo jako za chviličku to prasknout a už by to konečně mohlo být. Potřebujeme zabít jednu želvu, nebo a možná dvě. Prasátko, ale budeme muset ti pár přidat ještě jedno prasátko. No jasně, jinak želvy se rozmnožujou jak? Rybou? To jsou. Čím? Řasou, myslím. Já nevím přemýšlet, jestli to nahadu mě rybou, víš? Ne, rybou to 100% není, myslím si, že to je řasou. Dáš želvě rybu a čau. Ne. Ale dobrá, no, tak musíme teda furt teďko chvilku neustále čekat, než se spavne želva. No a
Co to dlouho trvat nebude, no. Hele, tak jsme se nakonec teda rozhodli, že bychom místo toho, že teď budeme čekat neustále třeba jenom dobrých ještě dalších 10 minut, než se teda jako spavne ta želva, že bychom se šli podívat na tu obří kostru, která je venku, protože já si teďka vezmu teda andezit nějaký, aspoň máme s sebou, že jako můžu použít, protože já zase v těch questech koukal, tam bylo napsáno, že ty emeraldy se prej spavnujou v kostře právě nějakého Leviatana. A to by mohlo být právě ono, že by tam možná mohl být emerald, takže jako bylo by to dobrý, co si budem, no, protože měli bychom už konečně emeraldy, viď? Jo, hej, a... tak jsem teda tady. Jo, a nechceš jít i dolů rovnou to prozkoumat? No tady, jo, aha, tam jsou zombíci, jo. No tam jsou zombíci, to je v pohodě, to jako, je, pozor, Guardian jde po mně, jo, pro info. Takže zkus to tam když tak zničit, ten Guardian je sice jako jenom jeden, ale tak to je v pohodě, počkej, já si možná vezmu... Já ti pomůžu, jo, mám krumpáč. Hele, krumpáčem to šlo rychleji. Tak jo, jdem dolů. Jdeme tady pozabíjet. By the way, je tady i spamner, co jsem tak koukal. Majek vřetím. No, počkej, tak super, točku nemám. Ten spamner je tady, já ho zničím, jo? Aha. Počkej, si, mají zničený. A jo, tamhle čestka. Dva emeraldy, písek, dvě knížky, tady jsou nějaký enchantovací, jsou tady dvě kůže. Počkej, tohle. Pozor, a ti nezabije. Já se snažím je zabíjet já, jo. No tak, ještě. Tak, husk mrtvej a mrtvej. Počkej, you earned one level? Cože? Počkej, proč jsem získal jeden level? To nevím, a mám další čestku. Maki, a to je co s Halloweenem. Tady, jakože jsem na to klikl a tam je knowledge of dead. Jakože vědění mrtvých. Co to sakra je, nevím. Když tak nám můžete napsat do komentářů. Tamhle máme to už jsme vzali. Jasně. Tady už žádný nejsou, jestli se nepletu, tak byly tady dvě a obě dvě jsem vybrala. Jo, takže nic moc, jenom máme nějaký emerald, teda chci říct, jo. Jo, já ti hned řeknu, jsou tady snad, mám 4, myslím, že emeraldy. Aha. Tak to je fajn. To snad dostanu, že mám chci jako... postavit, ať to, ať prostě stojím. Chápu, já mám 4 emeraldy, mám nějaký silk touch. Silk touch. Enchant? No, enchant na tom, na třech. Ne, tak to je dvakrát mendik a jednou silk touch na tý, na lopatce. Hustý. Pak tady mám fortune trojka. Hustý. Maki, pomoc. Jo, vidím. Já jsem to otevřel. A tam je gold. Tam je gold. No, to hustý. Počkej, tak jde se tam mrknout. A tady, jo, koukám, že nahoře je tak nad náma, tak já to zničím. To se spamner, tak dobrý. Takže, je tady teda mrtě goldů. Ale nic víc. Au. Co je? Jo, aha, když jdeme vejš, tak už máme toxic. Nesmíme o ten jeden blok vejš, jo. Jo. Hele, mám nějaký Sweeping Age 1, Fortune 3 a nějaký Range 5. Jo, takže že můžeš dál, jakoby, že nemusíš být tak blízko k něčemu, víš? Jinak trošku mě přijde zajímavý, nevím, nemáme ještě ironový krumpáč. Budeme si muset rychle udělat ironový krumpáč, abychom mohli vykopat právě tady tohleto, ten gold aspoň. A teď jenom přemýšlím, k čemu nám bude vlastně gold, no, těžko říct. Jinak, ale hele, ještě tady máme teda tohleto. Můžeme něco tady najít, jako v té věži? No, nevím, jako nahoru ne. Se moc nedopíšel. Barel prázdnej. Počkej, já se v rychlosti podívám nahoru. Tam je čestka, ale poison dostávám jak hovado. Tak, hele, víš ty co je možný? Když budem mít tu scuba masku, je tak možný... možná už budem moct chodit no. I vejš. To by bylo hodně dobrý, kdyby to tak opravdu bylo, ale v tomu tom jako těžko říct, jako to jako nemáme otestovaný. V rychlosti, já se teda vrátím zpátky skrze teda ten iron. Že no bych... já taky, protože já nechci umřít, že jo, kdyby náhodou. No jasně, takže si uděláme rychle ironový krumpáč, zkusíme vykopat právě ten gold. Aspoň bude mít gold, protože my jsme doposovat žádný gold neměli, že jo, takže to beru jako taky bonus, nebo bonus, dobrou novou věc, že jo. A jestli se budou spawnovat takhle neustále jako nějaký tyhle ty příšery, tyhle ty kostry, jakoby po světě, a my je budeme moci takhle jako sbírat, to bude jako dobrý, jakože si je budeme jako,
těším se na to, jednoduše to řeknu. Maki, máme ironovej ingot. Ty vole, já se lekla. No, taky to, že máte hrozně ticho najednou, já zařvu, no. Vůbec se nedivím, no, nicméně máme ironovej ingot a ještě poslední třetí teďko teda snad vytvořím, nebo možná i jich víc bude, že by možná i Maki měla ironovej ingot, teda ingot, ironovej krumpáč. Asi dobrý, já moc jako nepotřebuju. Jako je pravda, že vlastně k ničemu ho moc nepotřebujeme, maximální věc, na co ho potřebujeme, tak jako nahoře na, ty, na ten gold, že jo? No, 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 právě. Ale vypadá to, že jako, asi na tebe, jo, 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 hele, mám přesně 6 ingotů. Jo, tak super. Takže jako jestli bys chtěla, tak já ti ho prostě v podstatě jako uklidně udělám. Hele, ne, necháme si to na horší časy, takže si ho hezky zatím nech. Dobře, no tak já aspoň teda vytvořím teda jako jeden, tak, máme ironovej krumpáč. Tam to hezky tady takhle k těm kovům. Mám teda úplně dneska zanařáděnej teda jako ten inventář, už jako teda se přiznám, je to fakt jako šílený, jo. Ale... Jenom dneska? Jo, jenom dneska. Hele, je halloweenský ty lollipopy teďko tady papám a získal jsem spoustu různých... Počkej, Aquatic Life a Purification. Neříkej mi, že já můžu dechat teďko ve vodě, počkej. Je to možný, já jsem taky předtím něco dosáhl, něco s krumpáčem právě. Jo? Maky, můžu. A jsem rychle plavu ve vodě. No má, to je hustý. To je dobrý. Jo, no, vidím tě. Tak já tam teda normálně v pohodě nějak jako doplavu a seberu teda ty goldy, protože okay. To nejjednodušší, co teďko vlastně můžu udělat, protože já tam doplavu během chviličky úplně aspoň totálně. Aspoň to jako využiješ, když se to tak vezmem. Právě. A jinak mám dokonce i na sobě Hero of the Village, jo. Hmm. Což taky docela čumím. A mám Purification a Aquatic Life 4. Což nevím, co je, ale to vypadá to, že to je dobrý. Pro info, želvy zatím žádný, už jsou všechny vajíčka krom jednoho prasklý. To je na prd. Jako úplně prasklý? No, prostě mají ty praskliny. Je takhle, já myslím, jako, že úplně totálně jako, že zmizely, víš, jakože už... Ne, že se to bych třeba řekla, že zmizely. Okej. Okay. No, tak v tom případě to je jednoduchý, jinak máme teda 12 bloků. Aha, tak tě, jo, tak to je hodně. O, Maki? No. Teď, já to regenerací! Já mám ještě na 8 minut regeneraci. Takže ty skočíš nahoru. Já můžu jít nahoru. Tak počkej, já to takhle, můžem to takhle vochcat. Ježmarja, teď se ke mně přidal ještě delfín, já jsem dostal ještě větší boost. Já si doma teďko připadám jak Aquaman. Bez srandy. Že ten trojzubec ti chybí. No, ten by byl fajn, no. Hele, tak já ti sem hodím ty goldy, hodím ti sem i ostatní všechny možný jiný bloky, abych měl co nejvíc místa u sebe. A dáš nečestky? No, tady to prostě házím jako ne, že random, ale házím to tady takhle. A já se tam teda jdu mrknout do těch čestek, protože toho to bude hodně dobrý. Já věřím tomu, že tam najdu nějaký super věci. Zkusím to. Jo, počkej, běž dolů tak. Tak, jdu tam teda nahoru. Vím, že tam teda byl nějaký spamner, jo, takže já rovnou využiju aspoň ten krumpáč ironovej, tak aspoň to bude rychlejší. Když máte hrozný bus, když se připojí ještě ten delfín. To je šílený. OK, tak jo, tak jdu nahoru. Tak, co tady máme, Maki? Máme tady lanternu, já ji asi vezmu. Aha, jo, klidně můžeš. Máme tady barely, ty asi brát nebudu. Je tady teda, jo, počkej, tohoto rozkopu, dobrý. Máme tady teda jednu čestku, kde máme shield. Jo. Rusty sheet metal, což nevím, co je. Máme tady bucket, máme tady name tag, mám tady dokonce nějaký dva poťáky, který nevím, jestli jsou jako dobrý, jo. Teleport to other players. Oh, to je poťák, který tě portne k tomu k tvýmu kámošovi. WTF? Taky trošku jako zvláštní, nevím, k čemu mi to bude, ale brát to asi nebudu, no. Viď. Jo, to asi není potřeba. Taková jako kravina. No, dobré, co tady máme teda dál? Já si vykopu okát blok, abych ho když tak mohl nahoru tam dát. Empty map, co bych mohl vyhodit? Tohle to můžu vyhodit, to nepotřebujem. Bum, blok, ano, a vykopu ještě... Ne, sakra. Už jde po mě zombík, OK. Tam evidentně bude asi spawner na zombíky, jak to teda vypadá. Takže úplně v pohodičce, kámo, zapomeň, dobrý, ještě jeden blok, děkuju, tak super, jdu nahoru. Kde je ten, oh, pozor, první věc, Maki, co jsem tady teďko našel, je tady goldový armor a armor stand tady je. Takže jestli chceš, mohli bychom mít armor standy. To bys jeden armor stand právě. Jo, a tady, haha, funny dover lol, what the fuck.
Je, obří čestka! Ty Golden Apple je tady, jsou tady nějaký brejle, že v nich vypadáš cool, že to je prostě sunglasses, nic víc. Jasný. WTF, je tady sedlo. Recall Potion, jasně, Cross Necklace, jakože můžeš mít na sobě kříž, jako náhrdelník. Proč? Zajímavý. Jinak, ale teda nechci nic říkat, já mám, nemám vůbec jako místo v inventáři, protože já budu ještě muset stejně za tebou, jo? To je fakt skvělý, jako no. Jinak, pavouk, no dva pavouci, vy oba dva chcípnete, díky. A tamhle je další pavouk, takže potěšti taky. Chcípni, dobrý. Super. Další zase ten spamner, další čestka, je tady music disk. Hodně goldu je tady, teda musím se přiznat. Dva music disky jsou tady, ale... jakože nic moc dál, no. Takový jakože ještě půjdu o jedno patro vejš a už si myslím, že to asi nic nenajdu, no. Že už tady jako to bude asi všechno, takže uvidíme, schválně. Aspoň to zkus. Jsem právě zvědavý, když tak aspoň pro ty ostatní věci se potom jakoby vrátím, jo. Že to bychom aspoň nemuseli ukazovat jako ve videu, protože si myslím, že tak či tak toho do videjku už bude asi docela dost dlouhý. Takže toto zničím. Hele, je tady taková ten stone cutter, jestli víš, co myslím. Ne, ne, ne. Tak víte, jak do toho můžeš dát blok a on ti to může udělat z toho schody a takhle. Už víš? Ještě to ani nevím. Hele, je tady další iron v čestce, dva irony a ironovej sword, jo. Ironovej sword si rovnou vezmu. Dark Oak Sapling, Enchant Book, Luck of the Sea 1 a Curse of Bones 4, nevím, co to je. Tady na Bone Shield se to dává, nevím vůbec. Tady nic. Nahoře, tady máme Soul Sand, je tady, jsou tady dva nebo tři emeraldy teda, tak to je dobrý. To se hodí, Enchanted Book Infinity. To je na, že jo, na look. Já vím. Iron Shovel, Buried Dungeon Map, takže nějaká mapa. A jo, samozřejmě toho bych mohl samozřejmě zničit, že jo, protože tady je právě, ježma, to jsou ty, takový ty neviditelný zmetci, víš, co myslím? Ne. Ne, že neviditelný zmetci, takový ty, jak je, kurňa, jak se jmenou, vyspy? Ne. Cípni, tak dobrý. Jak může prolítávat těma zdmama? Já vím. A jinak nahoře, a to teda trošičku fakt nechápu, jsem úplně až nahoře, je tady všude gold, jakoby, jak kdyby to bylo dělaný právě na beacon. Aha. A úplně nahoře je netherrack a kolem toho jsou čtyři torčky. Vypadá to, jako kdybych to zapálil, že se tady něco spavne. Mhm. Takže... asi boss. Já si myslím, že možná to jako boss vypadá, no. Ale no, jakože uvidíme. Tohle to tady radši neskoušej. No, necháme si to na příště, lidi, tak napište do komentářů, jestli víte, co to je sakra tohleto. Protože mě by to fakt zajímalo, jestli nám to fakt spamne nějakýho bosse nebo ne. No a já padám dolů. Protože mám ještě furt neustále tu rychlost, tak ještě stíhám doplavat domů, no. Tak jo, toto bude všechno. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jde like a příště budeme teda pokračovat zase dál. A uvidíme se. Tak jinak zatím. Počkej, já, ještě, no. jdu zkontrolovat ty želvy. Ještě takhle, ještě mám kýna štice želvu, jo. Tak by náhodou, že jo. Tak okay. Nic. Stále nic, no, tak na želvy fakt budeme muset docela čekat, no. To se rád dělat, hele. Tak zatím, mějte se, čus. Čus.